a ta borka zavolá hasičům, že se jí zlomil zub. Si Téčete, při, představte si nějaký popcorn, to je představte si, hele, psal se den, kdy se Sugoku rozhodl jít na party. Reálně jsem šel na největší party v mém okolí prostě. Šel jsem na největší party v mým okolí, která byla prostě, měla být totální legendární, nic lepšího byt nemělo, jestli si pamatuju, tak to byla nějaká black and white party, Nikde nějak venku, prostě měli jsme to nehorázně užít. Už jenom ten den, Začal fakt špatně, čete, ale fakt jako fakt špatně, protože to bylo nějaký sousedský dny, nebo nějaká blbost byla u nás a měl přijet můj bratranec a pak jsem se dozvěděl, že měla přijet nějaká jeho kamarádka. Uh, já jsem byl s bratrancem, prostě normálka, jestli má přijet nebo nemá, on říkal, že jo, že přijede a najednou z ničeho nic, prostě mi řekl, že kámo přijede jedna kamarádka, prosím tě, ale bacha na ní, ale fakt jako bacha na ní, ona fakt vždycky udělá problém, když je prostě na nějaký prostě party. Fakt, když je na nějaký party, tak udělá hrozný problém. A já, hale, v pohodě, hele, budeme tam jenom my, tak to bude v pohodě. Samozřejmě, že to bylo nějaký v okolo 6. a prostě najednou jsme vyrazili. Vyrazili jsme na nejlegendárnější party mého celého života. To je z ničeho, niče, té, v oblíkám jsem, vypadal jsem nejhezčí na světě, že to bylo v dobách, kdy jsem ještě vypadal jako totální fuckboy, bez jestra, jsem vypadal fakt krásně, teď už to teda úplně není pravda, ale to se stává. Tak jo, jsme se navonili, připravili a jeli jsme. Ta kamarádka bohužel jela s náma. Nechápu, proč jela s náma, já jsem sám jako nějak úplně nechtěl, já jsem ji znal, protože jsem s ní nějak byl nadovolený v Egyptě, ale to není příběh, to bude zase na jindy, jindy. Tak jsme vyrazili, a najednou jsme potkali v vlaku další lidi, tak jsme se s nimi začali bavit, říkal jsem si v poda. Jenomže my jsme jeli na party, a ta party byla v nějak jinak vesnici. Takže my jsme museli přijet jako na jenom nádraží a tam přistoupit do nějakého vlaku. Jenomže my jsme tam neměli co dělat, tak jsme si šli pro jídlo, pro nějaké jako tratranky nebo nějaké takovýhle věci. No, tak jsme nastoupili potom do toho vlaku, sedli jsme si. Se. A už tam začal jeden geniální problém. To je nejhorší problém, že ten nejhorší člověk, kterého jsem kdy v životě potkal, a to jednoduše byl nějaký 18 letý, 20 letý týpek, který do mě celou dobu mě hrotil, ale celou dobu mě chtěl vyhrotit. A najednou prostě, já jsem seděl, bavili jsme mezi sebou a on najednou, hej, ty se teplej, viď? A já jako, co, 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 ne? A najednou jsem se začal prostě divit, co pro mě chce najednou. A takhle do mě reálně jel celou dobu a se prostě na mě. Tak se pojď porovat, ne, tě tady urážím a všechno. A já říkám, ale v pohodě, ne, nejsem teplej, nic proti takovým lidem nemám. A byl jsem úplně v čilu, prostě nic jsem nedělal, že jo, bavili jsme se dál mezi lidma. Byla nuda teda v tom vlaku prostě. A kámo, ten týpek do mě jel celou, celou dobu prostě, do mě ril. Nějaký hovado prostě to bylo prostě. Já jsem se takhle držel, abych za tím týpkem prostě nepřišel a nezačal jsem se prostě něco dělat a naštěstí já jsem fakt jako klidný člověk, tak jsem vydržel hodinu rytí do mě o tom, jak mě ten člověk chce vyprovokovat a chce se se mnou porvat a nejen už i ty lidi říkali, až už skončí, že už je to fakt trapný a ten týpek prostě pokračoval. Takže dobře, dojeli jsme do té vesnice, kde jsem měl jako na ta největší párty mýho života, která prostě byla hrozná, takže jsme vystoupili a šli jsme. Přišli jsme tam okolo nějak sedmí, půl osmi hodiny, jestli se nepletu, tak jsme dostali razítko, a samozřejmě jsme dostali nějaký blbosti a všechno. To je samozřejmě tý holce a tomu mimo bratrancovi bylo 18, tak už začali pít, takže já jsem si říkal dobré, tak ale jsem to dopadne dobře. Tak jsme chvíli tancovali, fakt jako totální chvíli, já nevím, kolik mohl být v té době, mohl být 10. hodiny a nejednou vidíte, kámo, ta holka byla úplně na mol. Ale úplně na mol. A já si říkám, hm, kámo, tak to je vhaj. To je, tady už, ví, už, vím, že je něco špatně. Už vím, že je fakt extrémně něco špatně, tak jsem za ní přišel, říkám si, že jsi v pohodě a všechno, a ona jo jo jo, že tady potkala nějakého týpka, kámo tomu týpkovi bylo 40 nejmín, kámo 40 nejmín, a bude si tam prostě začal šát na zadek, a já jenom, prosím tě, můžeš přesat na ten čát, přesat šát, můžeš na ten zadek, a, a on na mě, co se do toho staráš, týpek nevěděl o světě, vám povídám, týpek nevěděl o světě, a ona jako, hej, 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 v pohodě, to je můj kamarád. Já jsem se na ní otočil, tak jsem jí pošeptal do ucha, kámo, tak se slepá, nebo úplně blbá. Ten typ byl tak odporný, že bych si o ní nevopřel ani kolo. Jako, bez se randy bych si nevopřel ani kolo. Ale dobře, to nebyla pointa mého prostě toho, jako co se dělo. No, takže já jsem se tam nějak začal, začal bavit, že jo. Zač začal jsem tam tancovat s nějakou holkou, jak jsme se tam nějak s ní bavili. Potom, že jo, samozřejmě jsme nějak šli ven, pokecali poke jsme místo toho, jsme byli párty. A pak jsem nějak přišel. Mohla být třeba 12, 1 hodina. A vím, že ono to končilo ve 3. Tak jsme pořád tancovali, mě tam hledal kámo celý, celý, ten sál. Mě hledal, nebo sál, celá ta party mě hledala. Včetně moje kamarádi, s kterými jsem tam byl, protože jsem v ničeho nic zmizel. Z ničeho nic, já jsem zase zmizel, což je moje věc na party, já prostě když někam přijdu, tak zmizím prostě. A lidi mě tam prostě potom hledají, jak totálního vocasa. No ale tak já jsem se jako smál, říkal jsem, hele, sorry, já jsem se zakecal. No, tak tam zase přišla ta holka, byl tam já, bratranc a pak i z dalších lidí. Úplná normálka, čete. A potom ke konci, a tak už se začínáme k tomu hlavnímu, už tam docházíme, čete. Ta holka už byla fakt jako hodně vopilá, ale jakože hodně vopilá. No, tak najednou z ničeho nic, tam jako jsme tancovali jenom my dva, protože já nevím kam zmizel můj bratanec, prostě ten si nikam vzal čáru, prostě kámo, ten, ten prostě odešel, toho jsem neviděl potom už, a nevím kam zmizel prostě, nevím kam prostě zmizel, i když jsem ho hledal, tak jsem se staral o tu holku, samozřejmě, protože jsem byl hodný kluk, že jo, tak jsem se po ní postaral, on to někdo dělat musel, protože ona by se tam jinak zabila, no, to, ale to myslíte samozřejmě, ona jak už byla hodně opilá a všechno, tak už si to nemyslelo prostě. A ona dostala geniální nápad, jakože geniální nápad. Ona tam bylo pódiu a já jsem byl pod pódium. kámo, já jsem vážil stejnou váhu v té době jako ona. Já jsem vážil stejně jako ona možná. Možná jenom o tři kila jsem měl víc. A tu holku nenapadlo nic geniálnějšího, Neskočit na mě z toho pódia, ještě jenom když byla vopila a skočila na mě, jako na mě, takhle jako takhle vopila byla a skočila na mě. Kámo, samozřejmě, já, můj, moje svaly, který žádný vůbec nejsou, jo, tak to nevydrželo ten nápor. Já jsem, tam, já jsem, se tam, prostě normálně schrnul, jak domeček z karet jsem se tam Kámo úplně schrnul. Co myslíte, jako ona, ona v pohodě, že jo, u něj se nedělá, no mi v pohodě. Já nejdu úplně cítil. Mě bolel ruka jak blázen. Normálně moje ruka říká, já, já to líbuju. Já, já to líbuju. Takže dobré, moje ruka bolelo. A moje na ta holka. Mě nějak bolí zub, ale nechceš se mi na něj kouknout. A jo, jo, v pohodě, ale já jsem si ji kouknul na zub a ona. Ne, a nemám ho prosím tě, jen tak jako zlomený, nebo něco ok, A prosím tě, nemá jo zlomený. Proč bys ho měla zlomený? Prosím tě, co to je, co to je za blbost? Proč měla zlomený zub? No, a co myslíte, já mám určité. tak ona řekla, jo, jo, dobrý, já se jdu jako, já jdu na záchod. Tam ho, přišla za půl hodiny, když ta party končila. Zborka totálně vyřvaná, že má zlomený zub. A já jenom, to mi neříkej. Borka na mě prostě skočila a ona mi jako dopadla pusou na rameno a jak skočila na mý rameno, tak si zlomila kus zubu. A já jenom, kam to úplně jako se skočilo, nemůžeš mi zlomený zub. A jenom přišel můj bratránek a na mě, ona má fakt zlomený zub, a já to si děláš srandu, to nemyslíte vážně, ona, no fakt má, a já no, hm, tak dobrý, no. Tam dostala takový výřvy, Borka dostala takový výřvy, že má skončil, jakože že se jí zlomil zub, její život končí. Bez strany říkala, že její život skončí, že se jde reálně zabít, kámo, kvůli tomu jsi zlomil zub a, a, sváděla to na mě. A já jak na ní koukám jako. Děláš jak si ze mě srandu? Ty jsi na mě skočila dobrovolně, říkal jsem ti, aby jsi na mě skočila, kámo. Ještě jsem ti říkal, neskákej na mě. Říkám ti, neskákej na mě, dopadne to fakt jako špatně. A ona, ne, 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 hele, já jsem profesionál, krobat, kámo. Já dokážu že normálně skáču každý den prostě x věcí. No, takže jdeme, party končí a my jsme museli jít 10 kilometrů, 10 kilometrů pěšky, jenom kvůli tomu, že ta party, prostě vlak už nejel nic a ta party byla daleko od mého bydliště. Co myslíte, šli jsme cestou a ta borka zavolá hasičům, že se jí zlomil zub. Takže hned, tak jsme to zjistili, tak jsme ji to vytípli. Dobře, no, šli jsme dál, podá jsme šli dál a nejenom borka začala volat na policajty. A my jsme si toho nevšimli. A prostě chvíli to trvalo. Díky bohu, já nevím, co to bylo, ale ti to zase nezvedli. Nevím, jestli blbě by, naťukala, naťukala číslo. Ale fakt díky bohu. Tak a my jsme není. Prosím tě, a já není. Prosím tě, kdyby chtěla někomu volat, tak aspoň volej zách, Tak aspoň volej záchrance. Tak já není, Tak aspoň volej záchrance. Tak jsme se nějak zakecali, protože já jako potřeboval jsem bratrancem tak, se, tak jsme jí řekli, prosím tě, až počká chvilinku. Ty jsme jí nechali stát opodál. A jako bavili jsme se tam mezi sebou, jako co se stalo a takhle. A jsem mu to vysvětlil a on říkal, jo, tak to není v tom případě tvoje chyba. Já. Když jsem ti říkal, že to celou dobu není moje chyba. A on, no já jsem jí musel uklidňovat a všechno. Čete, to si myslíte. Ona vzala moji radu vážně. Borka vytočila číslo na záchranku. Kde už jí to zvedli. A my najednou slyšíme. Dobrý den, já mám zlomený zub a hrozně to bolí. Ve tři hodiny ráno. Na polní cestě Borková na záchranku, jestli zlomila zubčete. No a ona ta, a jako ta záchranka. díky bohu řekla, jako, a jako řekla, jako to je prosím vás, proč nás potrebujete kvůli tomu, že má, máte zlomený zub. A ještě jako ona, no já jsem se opil, já jsem pila a věci. Já záchranka jí poslala úplně do háje, ale úplně do háje, že Borka chytla ještě větší hysterák. Já jsem již sebral telefon, omluvil jsem se tý borce do telefonu, že se za ní omluvil a my jsme ji neměli pod dohledem. Borka to díky bohu vzala, jako, nebo ten borec, já už nevím, kdo to byl. Díky bohu to vzala a naštěstí se nic nestalo, čete. Zachránka nás ještě přijímila. Ale to nebylo všechno, čete. To nebylo, ale nebylo úplně, to nebylo všechno, prosím vás, jo? Protože jsme měli, protože jsme měli ještě hodinu před sebou. Protože jsme měli ještě hodinu před sebou, cesty prostě. My jsme měli hodinu před sebou a ta Borka řvala celou dobu. Ostočovala mě tam z toho, jsem jí zlomil zub, kámu. Borka dělala, kdybych jí kámo přelámal nohy a ruce. Jak kdyby se skončila celá její kariéra, kdyby byla pomalu mrtvá, kvůli tomu, že si zlomila kousek zubu, prosím vás. Takže to nebyla ani, vy si zlomila půlku zubu, ona se ho jenom odlomila, prosím vás, tak je jenom kousíček. Kdyby, ona, ještě říkali, když zajdeš, prosím tě, k zubařovi, ten ti to opraví a nepoznáš rozdíl. Ne! Nemělo smysl jí něco takového říkat. Prostě pro Borku skončil život v tu chvíli, kdy se jí jako zlomil zub. Pro ní to prostě skončilo, nemělo, nemělo smysl žít prostě, podle ní ta už říká, můj život nemá smysl. Takže po hodiny cestu, kdy já už jsem nemohl vysílený, bolely mě uši a všechno možný, kvůli tomu, že Borka prostě nedokázala zavřít hubu a soudobu řvala, že má zlomený zub a můžu za to já, ještě k tomu nedokázala chodit rovně, broka chodila ty kokosy, jak já nevím. Já fakt nevím, jak nějaký strejda, který je na nějaký svatbě a, a, opije se tam natolik, že nedokáže chodit rovně, tak prostě ne, prostě díky bohu, já jsem šel p p 100 metrů vodní, protože mi už mě to nebavilo poslouchat a si vedle mě šla kamarádka díky bohu, tak jsme si nějak povídali, mě už se zavírali oči, takže já už jsem šel taky shaderem, že jo, protože už mě nebavilo ani chodit v tu dobu tak jsem se tady nějak jako snažil dojít domů. Došli jsme domů a co myslíte, že ona, ona, musela spát u mě. Já jsem si říkal, dobré, kámo, můj život skončí. A ona, já na ní, bude spát na gauči. Bude spát na gauči na chodbě. A ona, ne, jak ty spát v posteli vedle tebe. A já, padej na ten gauč. Ti říkám, padej na ten gauč, kámo, normálně takhle jsem mi tam posadil. A řekl jsem jim co ty dej spát vedle mě, je ti to jasný, kámo. A on, jo, jo, jo v pohodě. Jsem tu holku posadili, řekl, Ale, tady budeš spát a ne, se odsa, děti to je jasný. A řekla, OK, pohoda, chápu. Já mu borka ustla dřív, než jsem to dořek. Prostě. No, a takhle, to není všechno, bohužel, čete. To, ona jak prostě byla bobila nebo cokoliv, nebo co s ní bylo, kámo, ta borka chrápala jak starý medvěd. To bylo, ona, já nevím, jak daleko, třeba 10 metrů od mého pokoje, kámo, to bylo, kdyby to bylo vedle mě. Já už totálně pípo kámo, já už tam proborám kotníky. No, ale díky bohu, díky bohu, jako jsem se dožil rána, všichni zbuzený, že jo, všichni jsme se šli nasnídat a přišli moje rodiče, tak jako v pohodě, oni to vzali. Já jsem jako vysvědl, že to nebyla moje chyba, ale že to byla, byla, jako, že to byla její chyba, že jsem za nic nebohl, že jsem vůbec za nic nemohl a nejednou ta božka začala mi už říkat, že za to můžu já. A já už na mě nebylo vidět, tak já už to nezládám. A začala tam zase brečet, za to, je jsem jí zlomil zub. A já jenom říkám, tam ho, já mám stejnou váhu jak ty. Myslíš, že teď na mě jako skočíš, že tě unesu? Ne, neunesu prostě. Neunesu tě, chápeš to? Takže co, a čete? Takže ještě to všechno bylo v pohodě, ona došla na, jako k zubaři, že jo úplná pohodička, čete, úplná pohodička, vypadalo to jako nový, Borka spokojená, spokojenej, spokojený, ještě to po mně pomalu chtěla zaplatit, já už jsem myslel, že vytahuju kudlu a vrazíme mi to někam, naštěstí jsem se uklidnil a byl jsem v krásně v klidečku a najednou, čete, za pár měsíců jsem potkal i rodiče, protože jsme, jako známe moje rodiče, znají rodiče, a moje tam měla oslavu, kde byly ty rodiče, ty, kam ty kamarádky, když si zlomil zub. A co myslíte, že já jsem se s nima povídal a on. Ty jsi ten, co zlomil naší dceři zub a já jenom. Bráko, nemůžeš říct, že jsem tvý dceři zlomil zub, když se ho o mě zlomila sama. Že to nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohle video a napiš komentář, přijduš se ke mně na Discord a dej follow na Instagramu.